Voicburger jako každoročně přichází dvakrát do roka s novinkama v oblasti formařiny a lisovacích nástrojů a stejně taky pro dílenskou techniku. Letos vnitře představujeme celou řadu novinek, já bych se zmínil o jedné novince. Jsou to izolační desky, které dodáváme v normalizovaném provedení. A my jsme zavedli zpřesnění tolerance rovnoběžnosti na 0,02 mm po celé délce a šířce. Dříve se udávala rovinnost 0,02 mm na 100 mm délky. Takže to je taková podstatná novinka zpřesnění izolačních desek, které vyrábíme sériově. To, co dodáváme podle katalogu, máme skladem, ale samozřejmě zákazník má možnost si vybrat svůj tvar, poslat nám rozměry, rozměrový výkres, vrtání, vybrání a my mu to uděláme na přání.